Як Чеши přicházejí miliony korun při koupi nemovitosti v zahraničí? 40 milionů korun na Bali. 6 let bez smlouvy na nemovitost, kterou jste zaplatili na Kypru. Koupi nemovitosti od osoby, která nebyla vlastníkem a soud vámi zabavil? Podívejte se dál, aby se to nestalo i vám. Dnes vám řeknu o 3 věcech, na které si musíte dát pozor, pokud chcete investovat do nemovitosti u moře. Slepá důvěra, nákup přes neověřené zdroje, falešní makléři. Zdravím vás. Podíváme se dneska na ty chyby dopodrobnej. A hlavně, jak se jim vyhnout. Za prvé probereme slepá důvěra. Položím vám jednoduchou otázku. Prosím, poslouchejte pozorně. Když odpovíte v komentáři, budu strašně rád a vděčný za to. Když koupili byste si v Česku nemovitost od člověka, kterého neznáte, jen protože mluví česky, anebo má člověka, který mluví česky, anebo má člověka, který něco ví a ten má zase jiného člověka, který prodává nemovitosti, člověka, kterého jste potkali při venčení psa na pláži, nebo od někoho, s kým jste se svezli jednou v autě, anebo od někoho, kdo není odborníkem, anebo prodal vám noviny a pozdravil vás v češtině, pravděpodobně ne. Tak proč to lidi dělají v zahraničí? Lidé přicházejí o miliony korun, protože verží bez overžení. Kupují nemovitosti, aniž by si prověřili projekt, právní stav, developera nebo osobu, přes kterou nemovitost kupují. Výsledek? V médiích koloval známý případ českých investorů na Bali, kde došlo k ztrátě zhruba 40 milionů korun. Na Kypru zaplatili v roce 2020 až 2022 přes 200 bytů a do dneska nemají ani smlouvy podepsané. Důvodem natáčení tohoto videa je telefonát od paní, která mi včera volala a měla zájem o Bali. Byl to normální hovor, až do momentu, kdy řekla: já jsem jedna z těch, co se na Bali napálili a přišla jsem zhruba o 2,8 milionu korun. Koupila nemovitost v projektu, který vypadal super, skvěle, zprostředkovávala i to paní z Česka, která žije na Bali. Veřejně známý případ, můžete si ho na internetu, já moc o tom nevím, nezkoumal jsem to. Ale říkám si v duchu, jak se to mohlo stát. Druhý obrovský problém je nákup přes neověřených zdroje. Spousta z vás hledá informací na skupinách na Facebooku a u lidí, kteří z reality nemají nic společného, nemají zkušenosti, nebo působí na úplně jiném trhu, než vy chcete investovat. Často jde o jednotlivci, kteří si sami někde něco koupili, byli tam 2 měsíce v roce a najednou radí ostatním. Nemají firmy, nemají právní zázemí, nemají jakoukoliv odpovědnost. Přijdete o peníze a pak nic neuděláte s tím. Jak to skončí? Řeknu vám, protože se lidi na nás obracejí. Bez vlastnictví, bez peněz, bez nemovitosti. Jako příklad můžu dát česká firma, která prodávala na Kypru přes člověka, který tady žil. Poradili jim chytře, že je dobrý si koupit nemovitost přes trust takzvané, že se nezaplatí daně, že se ušetří na právní služby a tak dále. V důsledku zaplatili 3000 euro za založení firem, zaplatili 3000 euro za jejich zrušení, smlouvy nebyly zaregistrovány, což je podle zákona povinné do 30 dnů a ani po 6 letech nemají kupní smlouvy. A podobné případy jsou desítky. Nemluví o to, že měli platit tenkrát 3% daně a teď podle nových zákonů 12%. A za třetí, falešní makléři. Mnoho lidí, kteří prodávají nemovitosti v zahraničí, nejsou makléři. Nemají zkušenosti, praxi, pojištění odpovědnosti, odpovědnost za celý proces. Pouze zprostředkovávají. A to je obrovské riziko, přátelé. Nechali byste si dělat zuby od člověka, který pokládá cihly na stavbě jenom protože to dělá rovně, anebo protože si to nechal někdo udělat a už je na tom odborníkem? Já osobně ne. Proč se to děje? Proč lidem tak rychle veržíme a uveržíme? Protože přijdete na místě, uvidíte moře, slunce a rozhodnete se podle emocí, podíváte se na toho sympatiáka, který vás sveze a povídá vám 20 minut a najednou to je nejlepší odborník. Podívejte se na fakta, podívejte se na detaily. Nesvěřujte svoje miliony lidem, kteří ve skutečnosti vůbec nejsou makléři. Jak se tomu vyhnout?
Не птејте се на фейсбукових скупин, поради ми некто скопи немовитости в Бугарско. Озвол се вам правят или о kterým mluvím. Vždy si uveržte, že spolupracujete s reálny firmou. Vždy vyžadajte celý proces, jak to bude probíhat krok za krokem. Chtějte reference. Nikdy не купуйте jen на закладе допоручени некого з интернету, с някакви фейсбукове скупини а так далее. А главне спolupracujte jenom с професионали, ktorí majú skúsenosti, nesú právnu zodpovednosť a ktorí postupujú podľa zákona. A kdo vlastně jsem a proč si dovoluji vám radit? Jsem jednatelem společnosti, která stojí za stránky Moje nemovitosti Morže. I když sám nejsem Čech, jsme první firma, která působí v Česku a je česká firma již 15 let a pomáhá lidem s nákup nemovitosti v zahraničí. České nemovitosti neprodáváme. За вас проверджуваме проекти и девелопери в заграничи, заштиваме правни истоту целе транзакција в заграничи, контролуваме цели процес од зачатку до конце в заграничи. Без битечних ризик, без експерименту. Подивете се на наши референце, отказ најдете ниже в попису. Покуто купи премишлите, озвете се нам. Ради бисме вам помогли, стали при вас целим процесем, а поможеме вам с инвестиции хитше, безпечнije a s istotou. Pokud ste realitní makléři v České republice a chcete zapojit nemovitosti ze zahraničních trhů, rádi se staneme vaše zahraniční oddělení. Budeme pracovat pro vás. Stačí projít si naše školení, dozvědět si více od toho a zakomponovat nás do vaší stránky. Zatím se mějte fajn, těšíme se na vás. Svetomír Zlatkovský.